Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je politolog profesor Oskar Krejčí a já ho tady vítám. Oskare, přeji krásný dobrý večer a vítej opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Zdravím studio Beta a jeho posluchače. Oskare, politolog, je to tvoje povolání, je to tvoje koníček. Jak bys v první řadě, než se začneme bavit jako dál, jak bys okomentoval první kolo prezidentských voleb? No takhle, první, co bych asi řekl, že to bylo předvídatelné až nudné. Že ty kandidáti byli čitelní, dalo se dopředu odhadnout, co řeknou. Novináři tu situaci nezvládali, byli, jak říkám, i novináři nudní. Vlastně tu nudu do značné míry způsobili. Samozřejmě jsou tam překvapení. Pro mě překvapení byla dobře Nerudová, protože jsem očekával od ní víc. Kromě toho, jak říká Petr Sák, že globální elity dneska podporují ženy, tak ten způsob volby na Slovensku, kdy se do čela republiky dostala žena, tak ten způsob volby se nepodařilo zopakovat těm přívržencům Nerudovy. Čaputová byla představována ve volbách jako člověk čistý, politikou nepokažený, symbol svým způsobem jemnosti a krásy. Brněnská rektorka sadila na to, že bude hrát intelektuzí a to neměla dělat. Všichni tři intelektuálové z poslední doby, kteří se zúčastnili prezidentského klání, mám na mysli i minulé volby, kdy do čela oponentu Miloše Zemana se dostal předseda Akademie věd, všichni tři se lhali. Mm-hmm. Nedokázali se vyladit na ty potřeby politiky a v podstatě té politice nerozuměli. Což je strašně zajímavý, zůstali schovaní za své profesi, schovaní za své tituly a čekali, že to za ně někdo odehraje. To se takhle nedá dělat. Ta Nerudová byla na výhru a sama si to pokazala, právě tak jako Drahoš. A byla to dílem intelektuálština a dílem neuvěřitelné chyby jejich štábu. Takže to je pro mě velké překvapení. Co je základem té volby, podle mého názoru, bylo to referendum o Babišovi. Tohle se podařilo veřejnosti vnutit, tuhletu tématiku a to společným snažením jak těch antibabišovců, tak i Babiše samotného. A to znamená, byly to bipolární volby a předem bylo dáno, podle mého názoru bylo předem dáno, jak to dopadne, protože Andrej Babiš to vidí v poslanecké sněmovny, tak má konstantu, takovou horní hranici, kam může ta jeho přízeň dosáhnout 34-35%. Jsou tady nějaké výpadky, jakoby, krátké. S tímhle jít do druhého kola je podle mého názoru beznadějné. To znamená, ty volby v druhém kole mají zase bipolární přirozený bipolární charakter, pořád je to referendum o Babišovi, protože obsah toho, čemu se říká Petr Pavel, je minimálně znám, takže bude to zase referendum o Babišovi a ta přeskočit tu konstantu směrem k 50% zúčastněných je podle mého názoru možné jenom tehdy, když Petr Pavel nemůže to sám odehrát Andrej Babiš. To nemůže zlomit. Tady bylo jasné, já jsem se to už dověděl, že ty globální mocnosti, které v podstatě ovlivňují volby všude v Evropě, bylo to vidět třeba právě na Slovensku, kde vyhrála Čaputová, kterou půl roku před volbami neznal vůbec nikdo. Tak tady jsem se dozvěděl od dost informovaných lidí, že to bylo přesně spočítané tak, jako to bývá v amerických volbách,
že ať je tam kandidát z demokratický nebo z strany anebo od republikánů, tak je to vždycky jejich člověk, takže se rozhoduje jenom mezi obličejem a jménem. Tak tady to bylo naplánované přesně tak, že do druhého kola by se měla dostat právě Nerudová a Pavel, no a ať si to tam rozdají, protože je to úplně jedno, kdo by to vyhrál. Jak je to takhle možné? Se mi to nezdá, víš? Protože, takhle se mi to nezdá. Když se rozhodl Babiš do toho jít, tak těch 34-35% mu patřilo. To podle mého názoru se mu nedalo sebrat. Jo? Takže, aby dostali kandidáti antibabišovské strany dvakrát těch, řekněme, 35%, to se mi jevilo nereálně od začátku. To znamená, bylo jasný, že v druhého kola půjde Babiš a proti němu nějaká simultánka. Ano, vaši kolegové to říkali. A já vůbec nepokládám Babiše za někoho, kdo by byl antiglobalistický. No není, není, tam jsou. Taky já to beru podle toho, že Babiše nenávidí pětikoalice až do morku kostí. To znamená, že on jim v něčem vadí. On zřejmě není tak poslušný, jak by měl, a právě proto oni se snažili tohle to, co všichni předpokládali, že v prvním kole se tam určitě Babiš dostane, to bylo celkem jasné od samého začátku, ale přesto se pokusili tam protlačit tu Nerudovou a teďka byla jen otázka, kdo z těch dvou, tedy Nerudová nebo Pavel, udělá více chyb, protože ani jeden z nich nemá ono takhle, z těch tří lidí, mám na mysli Babiš, Pavel a Nerudová, ani jeden z nich nemá naprosto čistý politický štít. No tak na to se v těch volbách nehrálo. Takhle, první věc, kterou je třeba říct, nejde o žádný spiknutí, levice si to pokazila sama. Nesebrat 50 tisíc podpisů pod kandidaturu Josefa Skály je prostě neuvěřitelný. Ano. To je první problém. Druhý problém. Tvrdit, že Středula je levicový kandidát, byl od začátku nesmysl. Od začátku to byl nesmysl. Kdo zná jeho profil, kdo zná jeho vystoupení, kdo viděl tu slavnou manifestaci na Václavském návěstí, tak dopředu věděl, že tohle není levice. To znamená, levicový kandidát kompletně chyběl. No. Jarda Bašta je samozřejmě lidsky výborný, konzistentní, charakterní člověk, světaznalý člověk, ale není to levice. Rozhodně neautentická levice. To znamená, tady od začátku byly ztracené hlasy, které se připojily k Babišovi, což bylo a je pořád podle mého názoru naivní, protože už teď zase komunistická strana vyzývá k podpoře Babiše. Pro Boha, já to nechápu, aby byl upřímný. No a to mají podporovat Pavla? Ne. Nemají svého kandidáta a nemusí se účastnit. Poskole, ale tady prostě je tohle naše hra, když je co výsledky předem dány. Máme se do toho nechat vtahovat jenom proto, že jsme poctiví občani? No tak poctivý občan má vždycky možnost nevolit. Já jsem to říkal taky, že nebudu volit Aspeňáka, protože kromě Jardy Bašty, těch dalších sedm, co tam zbyli, byli všichni členové Aspen institutu, včetně paní Nerudové. Na druhou stranu ale už se tady otevírá Oskare od Overtonovo okno paní ministryní války Černochové, a která už hovořila o tom, že by bylo nutné udělat zkušební tu mobilizaci nebo udělat generál Pavel v těch svých předchozích vystoupeních ještě dávno před volbami hovořil o tom, že je nutno Ruskou federaci vojensky zničit a tak dále. A teďka je tady v podstatě, aspoň já to tak vidím, tady je volba toho menšího zla. Já se tě zeptám úplně napřímo, tak jak to cítím já. Já se obávám, že já osobně půjdu k volbám, když jsem říkal, že nebudu volit Aspeňáka, půjdu k volbám a hodím to Babišovi. A řeknu ti proč. No. Já se totiž obávám,
že generál Pavel jako každý voják, který je vycvičený k tomu, aby zabíjel, takže bude inklinovat k tomu, aby nás pomalu s Fialou a tou Černochovou zatáhl do toho válečného konfliktu. Babiš jasně řekl, že do toho nepůjde, a já to vysvětluji tím, že každý válečný konflikt, i když by se nekonal třeba na našem území, eventuálně, tak by sebou přinášel velmi negativní dopady na obyvatelstvo, především tím válečným zákonem, a to by ochudilo, okradlo lidi o peníze, a to Babiš nemůže potřebovat, protože tady má potravinářské impérium a když ti lidi nebudou mít peníze, tak on nebude prosperovat. Takže z tohohle toho důvodu... Keťasové prosperová. Kdy si vzpomněl Andrej Babiš, že má bojovat za mír? V okamžiku, když nastupovalo druhé kolo a on potřeboval hlasy z druhé strany od levice, když vyhrál volby poslanecké sněmovny, tak nabízel se komu? Koalici s ODS-kou. To znamená, ta pětikoalice je postavena na antibišovské emoci, neumějí z toho vycouvat, a kdyby z toho uměli vycouvat, tak se nehádají ani v Praze o magistrát. Že? Prostě jsou ve vlastní pasti a jestli mluvíš o globalistech, tak ty už dávno vědí, že ta pětikoalice nebude mít dlouhou životnost. To se dá počítat maximálně na několik let, jo, a co potom to chceš postavit znova. Pravda je, že když se teď po prohře Babiše rozpadne ANO, což je jedna z variant, nenutná, tak se vytváří podmínky pro novou vládu pravice. Ano, to se vytváří podmínky, ale otázka je... To z míru, které dává najevo Andrej Babiš, to je stejně nedůvěryhodné, podobné, že může nás Petr Pavel zatáhnout do války bez souhlasu Aliance. A když Aliance nás vyzve, tebe a mě ne, že? A když vyzve Českou republiku, aby šla do války, tak Babiš sklapne podpatky. Tak já to udělal při jiných věcech, které probíhaly během jeho vlády. Jeho první impulzy byly třeba dobré, pokud jeho zahraniční politiku, pak viděl, že Evropa, pardon, Brusel se tváří tak trošku zamračeně, okamžitě změnil náladu. I to bylo na něm několikrát vidět, pokud jde o zahraniční politiku. A udělal to znova. To je prostě jeho veličenstvo. Brusel bude vládnout, ať tu bavíš, nebo Pavel. Pavel do války nemůže jít sám. A jestli se rozhodne na to jít do války, tak jde i Babiš do války. Představa, že se zbouří proti Bruselu, je podle mého názoru naivní. Já se toho bojím. Říkám to nerad. A vzpomeň si, kolikrát všechny zásluhy za minulé vlády měl premiér a za všechny chyby mohli ministři. A dával to na jeho velmi ošklivě některých tiskových konferencí. Já se nebudeme se tady přijít o tom, že Babiš je hajzlík, já to vím taky, ale na druhou stranu já považuji mnohem horšího a nebezpečnějšího toho generála, jo, protože já mám strach z vojáku, abych se ti přiznal. A když jsem se podíval, tak tam, kde byly generálové u moci, tak tam to nikdy nebylo jako v pořádku. A teďka v současné době už generálové a vojáci se ve světě do prezidentských funkcí nedostávají a nevolejí se. Nevolí se tam. V rozvojových zemích ano. A my jsme v podstatě politická rozvojovka. Podívej se na životopis Petra Pavla. Jeden kurz ve Spojených státech, dva v Británii. On neudělá nic, co by nechtělo NATO. A jestli se na to rozhodne jít do Afganistánu, Česko půjde i s Babišem do Afganistánu. Když se rozhodne jít na Ukrajinu, půjde Česko i s Babišem na Ukrajinu. Já vím. Ale takhle, co nás přece nejde? Přece jenom pro mě jako pro člověka je zkousnutelnější ten Babiš než Pavel. Já zkrátka z toho Pavla já mu nevěřím. Já jsem se taky dověděl, že oni ho do toho NATO vzali ze dvou důvodů do těch vrcholných funkcí. Za prvé, aby to byl někdo z východní Evropy,
a aby se tím zaštítili, že tam jsou i východoevropané, kteří jsou podceňovaní a jsou, oni s náma v podstatě pohrdají. To za prvé, za druhý, že mu tam nedovolili dělat žádné rozhodující úkoly, že tam byl v podstatě jenom jako figurant. A za třetí, on je napojený právě na ty americký a bruselský, tím pádem na tyhle ty všechny mocenský páky mnohem víc, než je tam napojený ten Babiš, protože se do toho prostě jako nevoják nedostal. Z tohohle toho prostého důvodu já mám z toho Pavla mnohem větší strach. Babiš je obchodník. Babiš není moc dobrý politik, on je obchodník, to prokázal, co si budeme povídat. A toto je pro mě hlavní takový důvod, že tam tu sobotu půjdu a ten hlas mu tam hodím, protože se toho, až mi naskakuje husí kůže, když si představím, že by byl mým prezidentem tenhle ten člověk, o jehož minulosti jsem si toho tolik přečet. A druhá věc, mají spisy na něj GRU, právě proto vzali do NATO, protože tam měl pro ně velmi dobré informace. Jo, je to člověk... Politicko-vojenský úchod, když začínal po listopadu druhou kariéru, nazveme to druhou kariéru. A takhle, já si myslím, že pro nás je Pavel horší, protože je neznámý. Že vůbec o něm v podstatě nic nevíme. Taky, protože ano. Dělal kariéru v uzavřených kruzích armádních. A v reálné politice se nepohyboval. Reálná politika potřebuje kompromisy, dohody, no, změnu linie, ne tupě poslouchat rozkazy nebo tupě vydávat rozkazy. To je trošinko jiné umění. A my jsme ho v tomto politickém prostředí neviděli. No právě. On pro nás bude překvapením ať na jednu stranu, na druhou stranu. Máš samozřejmě pravdu, že pravděpodobnější bude, že to bude to stereotypní, já mám vojáky rád, ale teďka to řeknu ošklivě, to zelený myšlení Johane, bez černobílý, bez odstínu. To je nejen šedý, ale i ostatních barev. To politika vyžaduje, že kompromisy, paty, mezihry, manévry jiného typu než armáda na bojiště. My ho neznáme, vůbec ho neznáme, jak se bude chovat v politice a z tohohle hlediska se zdá větším rizikem. Na prvé a za druhý, už jistě si, protože to pozorně sleduješ, tak si zaznamenal, jak on v jednom tom svém vystoupení prohlásil, že jako prezident udělá konečně v této zemi pořádek. Já se toho totiž strašně lekl, abych se ti přiznal. Určitě se pamatuješ na první projev Pinocheta v Chile. Ten taky prohlásil, konečně bude v zemi pořádek. Jaký byl, to jsme viděli. Teď na to nemá žádný pravomoc. Já vím. To se spíš bojím vlády než prezidenta. No tak to je. Prezident bude tady pobíhat a moralizovat. Jo? Bude hezký na známkách, no tak to jsme si pomohli. Tak, ale ano. Jinak to záleží na týmu, který kolem něho bude. A o tom týmu v podstatě nic nevíme. Nevíme, ano. Babiš ho známe. Někdo mu bude, říká se to v angličtině, i pro toho rátního, který k němu bude pouštět lidi a informace. A my víme, kdo to bude. Tak jako jsme vyznali pořádně Mináře, který udělal Zemana druhého typu, abych tak řekl. Ano, druhého typu. K tomu se taky dostaneme ještě. Zeman za Šloufa a Zeman za Mináře, to jsou dva odlišní lidi. Přesně tak, ano. A je to podle toho, kdo drží ty dveře do prezidentské kanceláře. My vůbec netušíme, kdo to v případě generála Pavla bude. Každopádně je tragédie pro tuto zem, že se musíme rozhodovat mezi 33 let po změně režimu, se musíme rozhodovat mezi lidmi, kteří jsou byli napojení, zaprvé byli členy KSČ, to bych jim ani nevyčítal, tam byli všichni kariéristi, ale byli napojení na tajné služby
A přitom generál Pavel, jak jsme se dozvěděli, já to ani netušil z začátku, tak on je horoval ještě a študoval těsně před 89. v 88. roce, když my jsme všichni už věděli, že ten režim končí, sám to psal v té své nádherné knize Sametová revoluce, tam to krásně popisoval, tak on, já jsem četl to jeho vyjádření, jak se tam, no to bylo něco příšerného. A není, Oskare, tohle tragédie? Když je srovnám s Jardou Baštou. Spíš je to fraška. Já samozřejmě, protože jsem před listopadem patřil v té druhé straně než ty. No, tak já se v té práci masových sdělovacích prostředků teď usmívám, protože to, tady máš 35 let intenzivní práce na tom, aby se komunisti a zpravodajské služby té doby znectili a pak ti jdou do druhého kola. Ti letí dva. Ano, přesně tak. Hrdinové naší doby, to je kouzelný. Jo. Já musím se zeptat Michala Kocáva, jak to myslí. Ale znova zdůraznuju, lidé se můžou změnit. Můžou se změnit. A dokonce upřímně. A jestli někdo za minulého režimu kariéristů a za nového režimu kariéristů, tak se tak moc nezměnil zase. Že? Jestli někdo byl před sametovou revoluci na peníze a po sametové revoluci na peníze, tak se nezměnil tak moc. Prostě jenom prohověl politickou vlajku, pod kterou podniká. Protože jenom ty nebo já spojujeme s politickou angažovaností morálku. Třeba se mýlíme, třeba je politický. Hej, Churchill vyměnil se třikrát politickou stranu, než našel tu, která se přizpůsobila jemu. Jemu, ano, já vím. No, tak, ale vraťme se ještě k Miloši Zemanovi. Já jsem dvakrát prosazoval v médiích, protože předtím v psaných médiích, potom v rádiu, Miloše Zemana, protože jsem říkal, to je Čech jak poleno, a já mám rád Čechy jako poleno, protože ti budou dělat něco pro naši vlast. Ale vysvětli mě, jak je možné, že se ten Miloš Zeman za poslední dva roky tak strašlivě změnil. To už je, mně to připadá, že to je jiný člověk. Takhle, já už to toho neviděl, já jsem s ním mluvil tak právě tak asi tak před 3 roky naposled, ale zase to odpovídá tomu, co jsme si před chvilkou říkali, to okolí ti dotvaruje vždycky toho prezidenta. A to okolí před 2 lety pochopilo, že Miloš už tu nebude a musí se postarat o sebe samotný. Nad nimi visela kuratela, že? Takže obrátili kormidlo a Putin se stal šílencem a my jsme se tím zachránili před pronásledováním pozvolení nového prezidenta. No, přesně tak, je to boj o kůži. Ano. Ale všechno to nasvědčuje. A Miloš Zeman přece jenom už zestárnul, spoustu věcí umí líp než dokoliv jiný, ale některé věci nikdy nebral příliš vážně, nějaká ideologie, prosím. Ty jsi, Oskare, před chvilkou řekl, že se spíš než prezidenta bojíš vlády, no samozřejmě. A co říkáš na to, že vláda a její poslanci poslali už do druhého čtení návrh zákona o změně vojenské doktríny? Protože doposud byl zákon, který byl novelizován, že tady nesmí být cizí vojska déle jak 2 dny bez souhlasu poslanecké sněmovny. Nyní oni do druhého čtení poslali návrh zákona, že nejenom, že vláda bez souhlasu sněmovny může přijímat cizí vojska na našem území a vysílat naše vojska na cizí území bez toho, aby s tím souhlasila sněmovna. To je, co tomu říkáš? Já jsem z toho zrozen. No takhle, nechce se mi věřit, že to v téhle podobě projde. Je to ve druhém čtení. Já vím, ale přece jenom pár poslanců v ODS ví, že zase
za 3 roky tam nebudou, že jo, v té vládě, a bude za ně rozhodovat někdo jiný, a asi by se neradi dočkali toho uplatňování takového šíleného zákona v praxi, že by vláda mohla svobodně nakládat bez souhlasu poslanecké sněmovny. No, je to zkušenost s radarem v Brdech, jo, to přes veřejnost stává, že to projde přes poslaneckou poslední fázi nereálná. A tím pádem se snaží vytvořit si podmínky pro to třeba, aby udělali z Mošnova americké letiště podmínky legislativní, které by jim umožnily vykašlat se nejen na lidi na ulici, ale i na poslaneckou sněmovnu. Tomu rozumím. Jo? A je to jenom naše chyba, že nemáme dost sil, aby jsme tomu zabránili. Já jako zeptám se tě na... Prosím? Že vláda koná svoji povinnost v určité ideologii, na kterou přísahal. Mm-hmm. Zeptám tě ještě na jednu věc. Já to vidím tak, ale nejsem politolog. Není všechno to, co teďka zažíváme, vinou českých voličů, kteří rozdali karty ve sněmovních volbách tak, jak je rozdali v roce 2021? No takhle, ten volič je relativně nesvéprávný. Volič je produkt médií. To je třeba si říct, veřejné mínění jako takové je výsledkem médií. Ty můžeš mít názor na, já nevím, krymskou válku podle toho, co se o ní dozvíš. Ty můžeš mít na krymskou válku názor tehdy, až se to dozvíš. To znamená, až moderní média, to krymskou válku jsem si vybral záměrně, protože to byla první válka, kde telegraf umožňoval informovat veřejnost Británii o průběhu bojů, tak moderní ti dávají možnost vytvořit náladu ve společnosti, která se obrací k jednomu tématu, jak to téma budeme interpretovat. No. Řekněme o krymské válce, nebo já nevím, nedej bože, o válce na Ukrajině, tak má k sobě přilepenou interpretaci. Jo? Už to, že některé informace dostáváme, některé nedostáváme a tak dále, ale média ti vytvořila atmosféru bipolarity, to znamená Babiš versus zbytek světa. Jo? A ty volby dopadly podle toho. Jo? Většina těch lidí potom probrala se a pravděpodobně by někteří z nich volili, když opadlo to opojení volební jinak. Ale zase platí, že rozebrala se sociální demokracie i komunisti zevnitř sami. Ano. Tím, že podporovali Babiše příliš dlouho přinejmenším, takže nebylo možné potom vyprofilovat se samostatně. Že? Tak, ty hlasy dostal Babiš. No. Tak dlouho podporovali, až poslali voliče k němu. Chci se taky zeptat. Není zásluhou právě strategie Filipovy komunistické strany, že vypadla ze sněmovny, ztratila v podstatě veškerý vliv a teď se podle mého názoru bude marně snažit se dostat znova tam, kam by měla patřit. Není to vina právě té kolaborace s Babišem, ten výsledek? Určitě, ztratili vlastní podfil, vlastní tvář. Ano. Na co potřebuješ stranu, která tě podporuje oligarchu a která se tváří jako levicová. To kdyby dělal sociální politiku sebe lepší. No tak to, na co si hrajem? Kauza Čapí hnízdo je možná právně v pořádku, ale morálně zcela v nepořádku. Tak co je pro nás víc, morálka nebo zákon? No, já jsem kdysi prohlásil už tehdy, když v minulém volebním období, když se udělala koalice ČSSD, Lidovci a Tichá podpora KSČM, tak jsem tehdy už prohlásil tady v rádiu, že to je popření 100 letých tezí a ideologií, které komunisti hlásali. No. Protože oni byli proti oligarchii a teď ho podporují a podporovali ho úplně fanaticky, že se nezmohli vůbec na nic.
Jediný, kdo tam burcoval k tomu vlastenectví, k tomu návratu klidu, byl Pepík Skála, tak ho totálně odstavili. Já si to pamatuju, taky jsem to viděl. Tak s tím dneska zpětně nic nenaděláme. Jestli někdo tomu napomáhal z pozadí, já nevím, zpravodajské služby se občas těmi věcmi zabývají, tak to byla velmi dobrá strategie, rozebrali levici před volbama, bude se z toho levice těžko zpamatovávat, protože u sociálních demokratů je kádrová chudoba neuvěřitelná. Pěstovaná taky dlouhodobě, pěstovaná už za Miloše Zemana. A u komunistů, no, tak tam ten elektorát zestárnul, ten přechod k mladému elektorátu se zásadně nedaří. I když Kačka Konečná je typ mladého politika, který dokáže strhnout. No. Ale uvidíme, jestli to bude stačit. No. Pořád si myslím, že mají potenciál na těch 5%. Takže aby dostali, teď to řeknu velmi ošklivě, aby dostali zpátky těch 5%, tak pro ně velkým nepřítelem je Babiš a možná i Okamura. Protože tam je o to, aby se voliči od těch dvou stran vrátili zpátky domů. Hodně lidí přešlo, ano. Ty se nebudou vracet do Hodesky, tam nebudeš. Vrátíme se teď k těm prezidentským volbám, jestli dovolíš. Pak můžeme se ještě popovídat o tom. Ty jsi napsal v tom svém skvělém článku, že to je hra a že by měl být prezidentem strateg. Můžeš mluvit o strategovi jako Pavlovi, nevím, jestli jsi sledoval jeho některá vystoupení, ale na některé otázky, které mu kladli všeteční novináři, samozřejmě ne z toho mainstreamu, který mu lezí do zadku, tak ten generál nevěděl kudy kam a tak arrogantně je odmítal, jo. To samý. Druhá otázka, co říkáš na paní Nerudovou, která se v těch diskuzích ukázala naprosto, naprosto neschopná k argumentace, mnohdy ani neměla proti těm jejím protiargumentům, ani neměla čím argumentovat. Jo, to bylo. Já jsem si říkal, jak tohle mohlo být rektorkou. Radim Fiala, Valenčík, my v úterý, když jsme měli spolu pořád, tak, nebo ve středu, tak mi říkal, když jsem se ho na to samý psal, no, protože na rektora musíš mít dobré známé a nikoli znalosti a fundovanost. No, jo, rektor to je kariéra v akademické obci. Když se chceš věnovat téhle kariéře, tak ten čas, který by si měl věnovat bádání, četbě knih, výzkumům a tak dále, tak věnuješ těm byrokratickým souborům. Všichni máme daný jenom jeden čas. Buď budu dělat kariéru ve strukturách, anebo budu bádat. Jako udělat obojí, to je těžko. To by musel být ta funkce rektora, tak říkajíc, za odměnu. Jenže v akademické obci za A existuje velká vzájemná žárlivost a za B málo se navzájem čteme. Takže výsledkem je, že posuzování, já nevím, kvality práce se dělá tak, že se počítají citáty, no tak to je to velmi dobrý nápad, jo? Když ti nadávají, tak máš těch citátů víc, jo? Nebo si to musíš dohodnout u kamarádu, aby tě ocitovali. Jo? A jsou stanovená formální kritéria program, ty a kde co, jenže formální kritéria potom posuzují lidi, kteří nikdy nečetli tvoje práce. No, to je taky jedna věc. Je ztracený, jo? To znamená hodnota dnešního diplomu, docenta, ale i doktora, je něco úplně jiného, než bylo za naší generace, když jsme začínali. Neříkám to z nějakého nostalgie, jo? Ale prostě ten boloňský systém a ta reorganizace školství, ta ztráta disciplíny, ta nevyjasněnost hodnot, jo? To všechno se ti do toho promítá. K tomu ti přiběhl internet, studenti dneska pokládají za porušení lidských práv, když po nich chceš, aby četli tlustý knihy, no tak vypadá tak, jak to vypadá. Jo? Teď jsem a to je prostě... Já už do toho nemůžu mít ty současné práce. Takže zapomeňme na Nerudovou, ale teda, aby
že Čapek napsal Matku, tak to mě bylo zabolo. Člověka mezi náma. A chtěl taky neberu. To, trošku musím o tom češství něco vědět. Skoro je... Pavel se celou dobu vyhýbá a dělá moudře obsahovým diskuzí. Když se dostane do nějaký, já nevím, životopisný diskuze, tak tápe jako zajíc. Ano, ano, ano. Vždyť ta profese ho nevedla k nějakým diskuzím. Že? To jsou rozkazy. Ta profese ta nehledá pravdu. Ta jí má od velitele. Že? To je jiný řemesl. V tomhle máš pravdu, že toho se můžeme obávat. Jo? No, toho taky. Vojáci nejsou. Já se toho bojím teda. Ale Oskare, ještě je jedna zajímavost. Mezi 8 kandidáty byli 2 bývalí rektorové, rektoři. No. Nerudová a Zima. Přitom Nerudová se teda nedostala do druhého kola, ale skončila na tom 3. místě, když to Zima skončil naprosto poslední. Naprosto poslední neznamená to, že je a dřív ze začátku se vždycky říkalo, když chceš uspět ve volbách, tak tam dej učitele a dej tam doktory, lékaře, ty zná každý, ty budou jí volit. A tady, jak vidíme, tak pan ex-rektor Zima skončil naprosto poslední. Jak si to vysvětlit? My jsme si to říkali, ty lidi nejsou připraveni na reálnou politiku. Ty, já nevím, doktoři, herci a tak dále, pořád táhnou, pořád tě dostanou do popředí volebního, ale když se jede, tak říkají zdavu. To znamená, při poměrném hlasování, kdy je souborná kandidátní listina, tak tyhle ty doktoři kandidátní listinu zdobí, protože lidi je znají, k doktoru má není, ale máš jí, jo? A hlasuješ pro ně. A nesmíš je, ty herce, třeba pustit do skutečných politických diskuzí. A tady tyhle ty naši herci akademičtí se do těch politických diskuzí dostali, museli mít připravenou pořádně kampaň, což je týmová práce, ten tým evidentně nefungoval, jednoznačně můžeme vůbec ne, takže nebyli připraveni na tenhle typ politický práce. Vůbec, vůbec. No, tak to je možná je dobrá ve statistice, paní profesorka, ale ta politika, to je jiný prostředí. Jiný kafe. Neříkám lepší, no, to je velmi špatný odhad svých možností. Další věc mě zajímala. Počkej, ještě jednu poznámku. Ano. Řada prezidentských kandidátů má odzkoušeno, že když neuspějí prezidentské volby, tak se veřejnost s nima stejně seznámí a to je velká výhoda potom pro volby do Senátu. Ano, ano, to jsme viděli u Drahoše, že jo? A na druhou stranu v Senátu je téměř, ne téměř, ale naprosto neviditelný. Jo, to je no, opravdu. Je to jedný živel ta politika. No. A chtěl jsem se tě ještě... To posládko, prestiž a slávu. Chtěl jsem se tě ještě zeptat. Už jsme si řekli, že to byla neschopnost komunistické strany prosadit a sebrat 50 tisíc podpisů pro Pepíka Skálu. Ale teď mě hypoteticky, mě by zajímal tvůj názor. Pepík Skála rétoricky, vědomostně, vybavený politik je to, jazykově vybaven, všechno výborný. Ale kdyby získal těch 50 tisíc hlasů a oni by mu je nechali, protože tam se v tom se dělali čachry jako hrom, myslíš si, že i tento člověk, on byl skvělý prezident, tak že by v současné době v té antiruské, antikomunistické hysterii, že by mohl uspět? Ne, v žádném případě. Chce-li strana dát najevo, jakákoliv strana, že žije, musí volby využívat jako jednu z nejlepších forem pro sebe. Ztratíš úplně zbytečně. Dostat se do televize díky tomu, že jsi v prvním kole, už prohrál i v poslanecký sněmov. To se musí hlídat tyhle ty věci. Kdy se dostaneš do České televize, když se komunistou?
až tě budou zavírat za to, že jsi prohlásil, že Katyň není genocida, což mimochodem, pokud jim nikdo prohlásil, ani ty, ani on. Nikdo jsme to neprohlásili, ne, ne, ne. To je právě úplně nesmysl, proto taky jenom mimochodem budu požadovat, a už jsem to říkal svému právníkovi, že jeho teda prostředím budeme požadovat při tom soudním líčení 1. února přehrání celého pořadu s označením tady jste porušili ty tři paragrafy v té genocidě. To budu chtít slyšet. Ale to když někdo říká, že to spáchal někdo jiný, tak se třeba mýlí, jo? Ale to není popření genocidy. No přesně tak. Těch vojáků tam bylo, jo? Určitě intelektuálů to tam samozřejmě bylo, jo? O tom není pochyb. Ale když se hádáš o tom, kdo to udělal, tak to není popření té genocidy. Přesně tak, my jsme tam nepopřeli ani v jednom bodě, ale to bychom se dostali někam jinam. Oskare, co ty říkáš na to? Já jsem se setkal a shodou okolnění dneska já jsem měl nějaké jednání a byl jsem na tom jednání, jsem byl v restauraci. Jsme tam seděli u stolu, protože bylo venku je zima a tam se vedle bavili dvě starší dámy, které si tam přišli na kafíčko. A ta jedna, a teď jsme spozorněli, my jsme tam byli čtyři a spozorněli jsme. Ta paní jedna, byly to dámy okolo 65, jsem je odhadoval, 65-70. Ta jedna říká, tak Maruško, koho budeš tam trochu kole volit? No Pavla, podívej se, teď je to fešák, ten by mohl být hercem v Hollywoodu. Takhle volej český lidi člověka do nejvyšší ústavní funkce. No jo, není to většina. Že? Tam je spíš pozoruhodné, když si vezmeš tu antikomunistickou hysterii, tady pěstovanou přes 30 let, že ta, ty nazvíme pražská kavárna, že to takhle zkousli. Najednou všichni se zhlídli v Pavlovi, jak silná musí být ta antibabišovská emoce. No právě, právě. Napravdu to by se Freud vydovážil. No. Proto taky, jestli si sledoval, no to víš, že jsi sledoval, ale já jsem sledoval jeden čas, že se to pod Pavlem jako kývalo, že nastupovala paní Nerudová, tak ona má tu minulost taky podivnou, hlavně s těmi kupovanými tituly. Taky jsem dneska četl, že ta její univerzita díky jejímu rektorování tak ztratila akreditace na doktorantská studia, některá sociální věci, myslím. A najednou se to zase otočilo zpátky, když paní Nerudová totálně, ale totálně vyhořela v těch diskuzích. Tak najednou ta kavárna, která by spíš dávala hlas tý Nerudový, protože to je dneska in, aby byla prezidentka ženská, se otočila a jdou pro tom Pavlovi jenom kvůli tomu. Vysvětli mi jednu věc, Oskare. Proč ta kavárna tak nenávidí Babiše? Vždyť je to oligarcha, tedy něco, co oni uznávají. Je to globalista, to je to, co oni prosazují. Je probruselský, to je to, co oni prosazují. Je proamerický, to je to, co oni prosazují. A přes toho tak nenávidí. Proč? No takhle, museli bychom si přesně definovat, co je pražská kavárna. Oni to jsou, takhle, možná to bude lepší říct, podívej se na samotnou revoluci, na to, čemu se říkalo Havlovci, čemu se říkalo Občanské fórum. To Občanské fórum se štíplo. To byl sarajevský atentát a větší část šla za Klausem a menší část Občanské hnutí. Že? A ta část, která šla za Klausem, posunula samotnou revoluci někam jinam, k velké privatizaci. Jo? A ta havlovská část už tohle to takhle moc nebrala. Jo? To byly do značné míry moralisti. Jo? Ano. A nemají toho Klausa rádi. A nemají rádi ani ten jeho produkt. A
Babiš je produkt toho klausovského světa. Ne ruského, klausovského. To znamená, tam jsou pravděpodobně to hypotéza, mluvíme o podvědomí těch lidí. Jo? Ale tam oni taky byli odstaveni, že? Oni vítězové sametové revoluce byli Klausem a Odeskou odstaveni od moci. Jo? Vypadli z vlády, ztratili kontinentu, občanské hnutí zaniklo. Jo? Pak se trošinku vetřili do občanské demokratické strany a vytlačili ty skuteční původní Klausovce. Že? Takže to je trošku jiná, že? Už to plánkem. Ale ten antibišovský etos kavárny je spojený s tím antiklausovským etosem. Pravděpodobně. No a pak už je jenom otázka, komu dalšímu budeš fandit. No. A když ti někdo řekne, chlapec má dvě školy v Británii, jednu v Americe a oni mu tam věří, tak proč ne? Tak to zkousneš tu jeho minulost. Jen když to vidí Babiš. A to právě přesně takhle byla nasměrovaná i ta mainstreamová média, aby tohle to, že oni na Babiše šli do Babiše od samého začátku přeci. No, to až neuvěřitelný. Takhle, vzpomeň si zase, Babišovi předcházely věci veřejné, že jo, a tam už bylo první zkušenost s tímhle typem politiku. Jo, to znamená privatizační a podnikatelští zbohatlíci vstupují do politiky a jsou tak trošku nezávislí. Že? Nezávislí ne na západu, že? Ale na těch pečlivě 30 let budovaných strukturách a klientelských vazeb v Česku. A takže víš, až skončily věci veřejné. A to, co přichází, je to též jako věci veřejné, jenom ořád jsme víš, a nic veřejné a Oskare, vypadává to, já tě vypnu a zavolám znova, aby jestli by se to nezlepší, jo? Protože v chvíli mi vypadává zvuk. Tak já a zavoláme znova, jestli to bude lepší. Tak co, slyšíme se lépe? Slyšíme se, ale ono to totiž vypadávalo, začalo to vypadávat častěji, víš, takže možná se to teďka zlepší. Takže jestli můžeš pokračovat tom, co jsi rozhovořil. Ne, jenom říkám, že vlastně ta situace je taková, že ty musíš být mezi Babišem a generálem. A ten, s tím generálem se to prostě ta pražská kavárna smířila, protože má za sebou dvě americké prověrky, jednu americkou, než tam na školu. Jasný. Tak a teďka další věc. Já jsem marně hledal u kandidátů vizi. Takovou strategickou vizi, kam bych chtěl jako prezident směřovat zemi. Jedinej, kdo se nebojácně toho ujal, byl Jarda Bašta. A řekl to tedy svědomím, jak jsem se s ním bavil, že si proti sobě rozpoutá ohromnou míru nenávisti. Ať už to byl Babiš, tak ať nebo generál, ani jeden z nich neprojevil nějakou dlouhodobou vizi. Mandát je pětiletý. Ty si sám uváděl, že prezident by měl být stratég. Domníváš se, že jak Pavel, tak Babiš jsou schopni být opravdu zkušenými, anebo řeknu neskušenými, ale perspektivními vizionáři, který by šli za určitým cílem a směřovali k tomu své snahy? Ne, ani jeden z nich. Ani jeden z nich nedali nikdy najevo to, že by byli schopni formulovat nějaké skutečné strategie. A ten podnikatelský úspěch, který předvádí Babiš, to není úspěch národohospodáře. To je úspěch v podstatě účetního. Že? To je váš výchozí kapitál, pán Bůh Vodka, nebo Karel Marx, a kde proběhla ta původní akumulace. A pak se s ním naučil hrát a hraje brilantně.
Ty si... Ale není to národohospodářství. Nejco, ano. Ty jsi napsal ve svém článku skvělou myšlenku, že v podstatě, já to teďka parafrázuju volně, jo, tak jak jsem si to přečetl, protože to je velmi zajímavá myšlenka, tak že tito prezidenti jsou v podstatě jenom figurky, které jsou řízeny těmi mocnými z pozadí. Někdo tomu říká šedými muži, jiní tomu říkají všelijak. Je tedy možný, že se v podstatě mění historie ve volbě hlav státu? Podívejme se například ve Spojených státech, kdo tam stojí v čele. No tak ty systémy se stávají oligarchistickými. Jo? Tak a zároveň nastupuje to období té nové autokracie, to s tím nic nenaděláme. Proto jakmile se ti zvyšuje ve světě chaos, tak když se zoufale snažíš udržet jakž tak pořádek, no tak při úrovni médií, které jsou k dispozici, a to jak českých, tak britských, tak amerických, ten chaos se bude spíš zvyšovat, než snižovat. Takže ti nezbývá nic jiného, než začít si hrát na autoritáře. Ale pokud jde o ty dva naše kandidáty, tak a tam očekávat strategie, to znamená, museli by být schopni udělat analýzu a museli by být schopni stanovit nějaké cíle z hlediska národních zájmu a pak nastupuje výběr metod, jak toho dosáhnout. A zbytečně se bavit o nějakých metodách, když nevíme, jaký mají cíle. A oni pravděpodobně žádné cíle nemají, protože, jak v tom článku je napsáno, že žijeme nehistorickou dobu. Ano, nehistorickou dobu, ano. My nikam nesměřujeme. Nám jde o údržbu systému. Ano. O údržbu systému. No, ty jsi správně říkal, že prezident je nejvyšší politická funkce. Takže tam nejde o to dopočítat se jenom nějakých odhadů hrubého domácího produktu. Tam jde o to momentálně, jak udržet systém vchodu. No? A ty údržbáři nepotřebují strategii. Udržují systém, že ho každodenně mažou podle těch informací, tak dostávají případně doporučení. Dobrá. Tak slyšme se? Tak je nepotřebují. Oskar, poslední... No, je smutné, Poslední otázku bych takovou měl. A očekává se všeobecně, že teď ve druhé kole volby prezidenta, a já teda budu teďka citovat ty politology, který tady spolupracují s mainstreamem, kteří tam tvrdili od samého počátku prezidentské kampaně, že Andrej Babiš je zcela jistý, že se dostane do druhého kola, ale v tom druhém kole, že půjdou všichni proti němu a že nemůže uspět. Myslíš si, že to tak skutečně je, že Andrej Babiš nemůže uspět ve druhém kole? Já jsem to říkal. Jo? Podle mého názoru, to, co jsi citoval, tu základní charakteristiku, to neříkají jenom mainstreamoví politologové, ale to říkají i politologičtí disidenti, abych tak řekl. To je daný. Ale je tu samozřejmě jedna důležitá výhrada. No, tak jako Drahoš udělal koncovce chyby, tak klidně může udělat generál chyby. Řekl bych, že jsou poučení a budou ho stahovat ze všech obsahových diskuzí, vyhýbat se nějakým sporům. Bohužel ten protihráč, v daném případě Babiš, má prazvláštní styl diskutuje, takže ty dva se budou míjet. Ta pravděpodobně, že Pavel udělal chybu, je relativně malá. Ano, tady, co si budeme povídat, při první volbě prezidenta Schwarzenberg udělal velikou chybu, když si nechal natáčet po úspěchu v prvním kole, že se dostal do druhého kola, tak tehdejší poslankyně TOP 09, nevím, za koho je tam teďka Nina Nováková, správně se jmenovala, tak ta začala zpívat českou hymnu a byl tam záběr na Schwarzenberga detailní a bylo vidět, že nezná ani slova, ani melodii,
Jo, a tomu prohrálo druhé kolo voleb u Drahoše. A je, no, tam byli ty sudetští Němci. A to taky, že jo, ale tohleto, já si to pamatuju, že když to potom dávali v té televizi a že jsem ty diskuze, tak 90% lidí, co tam psali v tehdy, říkali, nemůžu volit za prezidenta člověka, který nezná ani českou hymnu. A ty byste měl volit toho, kdo nezná Šajka. Tak, ano, přesně tak. Já se ti omlouvám. Já vím, ale to je další mínus, jo. No, ale teďka mi řekni, já jsem se domníval, že Švejka zná každý, když byl přeložený do 82 zemí světa. Je to... Ale Čapka znát, to je strašný. To je zrovna téhle době neznat matku. To je... A matku, no, přesně, a Čapka. No, ale tady se výběr dá to jako hrom, opravdu. To tady jsme u toho. Opravdu za nějakou biafru. Oskare, tady jsme u té zásadní věci. A je to otázka celého školství, celého směřování školství. Tady, já to vidím už delší dobu, tady chybí od středních po vysoké školy těm studentům a absolventům klasický široký rozhled. Takové, jaký jsme museli mít my, naše generace. Ale to není důležitý, teď musíš si umět všechno nalézt na internetu, nemusíš nic znát. Že? Přesně tak. A budeš ke všemu mít názor, protože jsi svobodný, ale nic nebudeš znát, takže nevíš ani k čemu se vyjadřuješ. Já si neumím představit, že kdybych řekl, že nevím o matce nic, no to je neskutečně neuvěřitelný. A to je těžko pochopitelný. Já bych se rád ještě po přestávce vrátil k tomu školství, protože jsi vysokoškolský pedagog, profesor, takže teď si dáme přestávku a vážení přátelé, můžete psát na pana profesora Krejčího dotazy, připomínky na známý telefon 731 720 756 a od 8:45, tedy po přestávce, můžete volat i do vysílání. Teď mi první hodinu tady neustále volal nějaký posluchač, když tady 9 let říkám, a je to tady praxe, že se volá až ve druhé polovině, že jo? Takže... Já se dopředu omlouvám, opravdu nemůžu za to, jak ty volby dopadají. No já vím, že ty za to nemůže. Tak jo. Dobře. Oskare, veš to tam 9:05 naslyšeno, ano? Tak máme po přestávce. A já volám... Slyšíme se, Oskare? Cože? Ten Verich, že nás svolal. Jo, já ho musím vypnout. Já jsem se chtěl, než dáme prostor vám, vážení posluchači, já mám ještě jednu otázku na profesora Krejčího. Oskare, myslím, že v pondělí nebo v úterý rezignovala ministryně obrany Lambertová a na svůj post, a to z toho důvodu, že to potom napsal Bild, že oni Němci měli dodat Polákům, nebo dodali Polákům Leopardy, ty tanky, a ti Poláci měli poslat ty tanky, včetně posádek, na Ukrajinu. Protože ten výcvik těch ukrajinských vojáků na tenhle nový typ tanků, teda, který oni neznají, by měl trvat asi rok. Tím, kdyby se to stalo, tak by bylo v podstatě zatažení státu NATO do té války. Jak podle tebe, teď se to teda jako neuskuteční, protože ti polští vojáci, kteří tam měli jet, tak radši šli do civilů, protože tam nechtěli. Co by to znamenalo, kdyby se toto stalo? Takhle první věc, kterou je třeba udělat, je počkat si na zvěrohodnění téhle informace. Bild není zrovna pátek, který je důvěryhodný. Je to něco jako Blesk náš, prostě trošinku kulturnější, ale je to prostě lovec senzací. Počkejeme, až se nám to ověří z jiných zdrojů. No, faktem je, že ona opravdu rezignovala. Rezignovala, tam byl na ní tlak už delší dobu. Ty důvody zatím neznáme, počkejme chvíličku. Faktem je, že Leopardy jsou tanky, které vyžadují
při předprodeji nebo při předávání od kupce souhlas výrobce. Mm-hmm. To je u zbraní velice běžné, smlouvy se takhle dělají, aby se zbraně nedostaly proti vám, že které prodáváte. Takže tohle si hlídáte, jsou tam prý v těch leopardech i nějaké americké vychytávky, takže měl by tam být i souhlas Američanů. Prostě je to trošinku složitější a nechce se mi věřit, že by něco takového Poláci byli připraveni udělat. Jo. Proč by sakra šli krvácet za Ukrajinu? Rozuměl bych tomu, kdyby si chtěli kousek Ukrajiny ukousnout. Jo, ale, tak oni tam takové snahy jsou. No, jsou, to víš, že to, když už se dělí, tak se to ono já se... Ale, no, povídej. Počkáme. A dneska už je to druhořady. Prvořady je, jaký bude ten nový Pistorius, nový ministr. Jestli se ukáže jako tvořivý, jestli to bude skutečný obhájce německých národních zájmů, tak by se měl stavět za tu linii hledání míru. Mm-hmm, no to je... Ale počkáme si, zítřek už bude prvním signálem o tom, jestli došlo k nějaké změně, protože výměna člověka ještě nemusí znamenat výměnu linie. Mm. Jestli došlo k změně linie, už zítra se dozvíme, protože zítra se ministři obrany schází, aby se dohodli, jak s dodávkama zbraní na Ukrajinu dál. Kdyby se to bývalo realizovalo, tak ono se to nelíbilo ani Američanům, protože tam byly speciální nějaké palebné zařízení, nějaké firmy americké speciální v těch tancích a oni nechtěli, aby se to dostalo eventuálně Rusům do ruky. A může se předpokládat, nebo jak politologové, že jsi politolog, co by se dělo, kdyby se to opravdu realizovalo? A já nevím, kolik tam těch tanků mělo přijít, to si nepamatuju. A opravdu by tam začali válčit polské, teda německé tanky s polskými posádkami. Co by to ze strany Ruska znamenalo? Takhle, u těch Poláků nevím, kolik těch tanků by mělo jít. U těch německých se mluví o 20-30, zrovna tak se mluví o challengech britských. A oboje to by měly být dvojky, to znamená ty zmodernizované, ale v Kusově se, to jsou směšné množství. To říkám nerad, protože na tom není nic k smíchu, když se takhle posílají do války zbraně, ale to je naivní. A zase, někdy doporučuji všem těm komentátorům, ať se podívají, jak je stav tankových jednotek NATO v Evropě. Kolik jich může NATO předat Polákům na frontu. Pardon, Polákům, Ukrajincům na frontu. Mm-hmm. To zrovna není velké množství, které mají volně k dispozici. Ty tankové jednotky byly záměrně zúženy zdroje, protože s válkou nikdo nepočítal. Takže těch tanků na to není zas tak moc evropský. No. Se nepředají. A podle mého názoru v těch číslech, o kterých mluví Západ, není nejmenší šance změnit situaci na frontě. Ty čísla, o kterých mluví Kyjev, požadavky, to jsou desetinásobky toho, co nabízí Západ. To je zapeklitá situace. Pořád říkám, hledejte se z toho k míru a ne k nějakému pofidernímu vítězství. No a teďka poslední otázka, než dáme prostor posluchačům, takže mně to připadá, že v české vládě, v českém mainstreamu a vůbec v českém prostředí je slovo mír a mírová jednání s prostým slovem a dokonce jsem četl na nějakém takovém tom štvavém plátku, že lidé, kteří volají, ono to bylo v souvislosti právě s Jardou Baštou a s SPD, že jsou to míroví štváči. Já jsem na to koukal jak blázen. No, tak, ale tohle je běžná situace, to už říkal Goebbels, když chcete donutit lidi, aby byli pro válku, musíte pacifisty představit jako zrádce národa. No. Tak to se v podstatě
děje. Že? Tak my jsme ani pacifisti, že? Ale jak mi žádáš mír, tak jsi zájemcem národa. No? A takhle vlastně vedeš lidi k válce, jinak ti do toho dobrovolně jak půjdou. Musíš je vylekat, to znamená, je tu zvířeti podobný nepřítel, to je Rus, jo? A musíš pacifisty, nebo chce tedy mírové štváče představit jako nepřátelé národa. Ta hysterie je až neuvěřitelná. I komunisti a pacifisti, no tak teďka je to vymalované. Ona je ta hysterie až neuvěřitelná, když u nás divadla přestávají hrát ruské balety a ruské skladby a všechno, co souvisí. A teďka to je carského Ruska, jo? Všechno to bylo. Tak to je, kam to vede tohle? Vladimíre, tohle je přece dlouhodobě připravený. Tomáš, podívej se na filmovou produkci Ruska za posledních 35 let. To jsou tisíce filmů a seriálů. Velké stovky, jak se v poslední době z ministerstva vnitra učíme počítat. Velké stovky. Kolik jich tady bylo puštěno? Žádný ten prostor nácie vůči východu uzavřený. Jenom se to dotáhlo tak, že ti, kteří chtějí něco vědět z toho východního prostoru, tak ty jsou trolové a váleční štváči, mírový štváči. Ano, mírový štváči. Nic tak. Nového pod sluncem. Ano, ano. Máme tady první telefon. Dobrý večer. Tak, pan to nevydržel, zrovna když jsem ho vzal, tak já vemu tu SMSku. Dobrý večer, pánové. Volba je možná tak, jak tak špatná. Když si přece jen myslím, že Babiš je Bageta a Pavel Honda. Ale dám to Babišovi už jen pro ty pražský keci proti vesnici, píše Vladimír ze Znojma. No, to není zrovna nejlepší motivace pro prezidentskou volbu, ale budiš, každý má právo se svobodně rozhodnout. No, co říkáš na to, že se tady změnilo to ukradené Havlovo heslo, který ukradl Gandhímu, pravda a láska zvítězí nad vří a nenávistí, tak to někdo změnil na Praha a láska zvítězí nad vsí a nenávistí. Asi z tohohle toho důvodu tam reagoval ten posluchač. Ne, tak ta barbarizace české politické kultury ta probíhá, že jak to bylo přesně dětské přesvědč bábu, že tím to začínalo. Tak to hora nevkusu se dostává do politiky, patří to k liberalismu. Média odvádějí velmi špatnou práci. Představ si, že by to neodváděli tak černobíle, kdyby nebylo tak černobílé vidění té minulosti, tak v žádném případě nemohli proti sobě stát teď dva bývalí komunisti. No, jistě. Ano, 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 ano. To je taky paradox. No, ono těch paradoxů je mnohem víc. Oskare, nejdřív se tady vymyslela já teďka to neříkám chronologicky, nemoc šílených krav a vybyly se tisícihlavý stáda skotu. Pak se tady vymyslel prasečí mor a vybyly se tisícové chovy prasat. Tím samozřejmě šlo cena hovězího i vepřového rapidně nahoru. Teď jde cena rapidně nahoru vajec, protože se tady ptačí chřipka hrozně nebezpečná. Já osobně jsem neviděl jednoho uhynulého ptáka a bydlíme u lesa, kde ty ptáci žijí a já jsem neviděl jednoho uhynulého ptáka, ale budou se vybíjet chovy slepic. Zeptám se tě, nečeká nás příští rok myxomatóza, aby se vybili domácí chovy králíků? Takhle, jsou to dva rozměry. Jednak je to problém hygienicko-preventivní, že to, tomu rozumím. I když samozřejmě všichni víme, že domoc ptačí chřipka se nepřenáší na člověka, alespoň zatím. No. A pak ti do toho vstupuje, já tomu říkám, paranoidní vidění politiku. Oni jsou předem vyděšeni. Ty politici tomu vůbec nerozumí. Takže je pro ně mnohem jednodušší dát pokyn a vybít to stádo, než přemýšlet, jak s ním naložit jinak. Protože tím vybitím oni osobně nic neriskují. Stádo zaplatí. Když to stádo
nedostatek masa nebo vajec zaplatí spotřebitel a politiky z oblika. To jsme viděli i na tom covidu, že ty skoky zleva doprava od jezdy ke zdi, že? Tak to je ta paranoja. Oni tomu nerozumí, ale rozhodují. Ale rozhodují, přesně a kryjou si záda a nejčistší řešení je samozřejmě všechny vymlátit. No, je to šílený. Čeho jsme se dožili, já bych to nikdy nečekal. Další dotaz. Prosím. Liberalismus ti vytahuje nekompetentní politiky. Je to, ta kariéra politická není vázaná na znalosti, na talent. Že? Ano. To jsou lidi, který by si nesvěřil, já nevím, okresní úřad a oni se ti po jednom období v poslanecký sněmě stanou mistři. Ano. No tak to je jasný, no. Je to potom od nich můžeš cítit. Je to tak dřív, já si pamatuju, za první republiky se střídalo hodně vlády, ale ty politici, ty byli vážení občané a dneska já jsem zažil a znám osobně tu dámu, byla to dáma, která se o politiku zajímala asi tak běžně, že si přečetla mainstream nějaký, už je to teda za minulého volebního období a jinak se věnovala kantořině. Pak se dostala nějakým řízením osudu díky Schwarzenbergovi a TOP 09 do sněmovny. Týden na to v zastupitelstvu, tam, co jsem seděl, tato dáma prohlásila, my politici to vidíme, a teďka další slova. Já jsem se jí potom ptal a říkám, prosím tě, ty jsi prošla nějakým politickým školením a nebo jsi se stala politikem jenom tím, že jsi byla na volitelném místě v té straně, která uspěla? Chápeš tohleto? Oni se za týden po tom, co byli zvoleni a nikdy předtím v žádný politický funkci nebyli, se nazývají politiky. No, politici jsou, ale oni se nazývají státníky, což je hrozné. A to ještě horší. Přesně tak. Ještě horší. No, protože přebírají odpovědnost za stát a to jsou lidské osudy. Takže se hraje někde v parlamentu, no tak to si hraje nezlobí. Ale když je už na ministerstvu a má nějaké ústavu dané pravomoci, nemluvě o prerogativě, já to dneska nevyslovím, tak to se potom bojíš. No, je to tak. Já jsem byl teda zrozený. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. K volbám s nechotí půjdu volit Babiše, protože nechci válku. Nechci moc na hradě nechat vládě a všem těm sluníčkářům a vojákovi, obzvláště když vidím tu nenávist z jejich strany k jinému názoru. Pokud se volba Babiše povede, tak zlosti naskočí až k nebi. Nejen vláda, ale hlavně média a všichni jejich poskoci. Mimochodem, voják má v týmu koláře a to není nic hezkého. Děkuji za zajímavý pořad. Hezký večer přeji. Hanka z Prahy 11. Tak co k tomuto komentu řekneš? No, takhle. Já nezdílím názor, že Babiš je mír. To jsme si řekli. Ale jinak samozřejmě s tím dotazem, on to není dostal z té stanovisko, s tím souhlasím. Každý může si vybrat. A když si, to kritérium, které si zvolil, to je racionální kritérium. Akorát těch informací máme příliš málo na to, aby jsme věděli, že se někdo bude chovat mírově a někdo válečnicky. Ale já se obávám, že se budou chovat tak, jak řekne Brusel. To se budou chovat oba dva, to je celkem jasný. Záleží na to, že někteří jsou poturčenci, jak se říká, horší Turka. Jo? Takže o to tady jde. Ale navíc, co se týče poradce pana Petra Koláře, bývalýho, tak o tom máme informaci, myslím, dost a víme, co je zač. Tak víme, odkud vítr fouká u Petra Pavla. Jinak pávek. Že jo? Tak. Takže. Vememe telefon. Dobrý večer. Dobrý večer.
Slyšíme se? Slyšíme se, můžete mluvit. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás i vašeho hosta a hlavně ty naše posluchače. Faktem je, že já osobně naprosto nesouhlasím s tím, že jsme nějaký stádo. Nejsme stádo. To je nesmysl. A faktem je, že my jsme stát. A faktem je, že nás manipulují. A manipulují nás velice profesionálně. Já nechápu, jak se tudle to mohlo stát. Nemůžu to pochopit. A faktem je to, že tohle, co se tady dneska děje, je tak neskutečné, že je to jak z pohádky nějaký, nebo z nějaký cifry. Dystopie. Ne, opak, utopie je dystopie. No, dostali jsme se do orwellovského světa. Ano, přesně. Dostali jsme se do orwellovského světa, ano. Ano. Prosím, chtěl bych vědět, jestli pan Krejčí může mi vysvětlit, proč se teda tohle stalo. Dobře. Díky, naschle. Naschle. Už jsme to tady ale hovořili, no, o tom. To je otázka na 2-3 hodiny. Že? Ten vývoj po sametové revoluci má svoje zákonitosti. My jsme je příliš nevnímali. No. Dneska bych řekl, že máme 3 odlišné etapy těch změn. Znamená uchopení moci, potom privatizace a nakonec rozdělení státu. A ty etapy na sebe navazují a postupně každá z těch etap měla své poražené. No. Takže my tu máme spoustu a spoustu poražených, kteří do značné míry rezignovali. Oni třeba nerezignovali na své názory, ale rezignovali na politickou práci. Nedělají agitaci, nedělají propagandu, stáhli se do domácnosti. No a na mladé lidi potom sype se informace mainstreamových vzdělovacích prostředků a rozklad společensko-vědní části školství. To, co je tady, má svoji přirozenou logiku. My jsme nedokázali čelit těm porážkám. Rozeběhlo se to naše levicové, nebo středolevé, co tedy středolevé uskupení, takže nejsme schopni postavit ani prezidentského kandidáta pořádně. To je cena za tohleto. Ale zase říkám, je to přirozené, musí se tím projít. Cena bude poměrně vysoká, ale dokud nebude nová sociální zkušenost, dokud do politiky nestoupí nová generace aktivně, to znamená generace, řekl bych, dnešních třicátníků, tak ty sedmdesátníci, jako jsem, já s tím vůbec nemůžu pohnout. To je smysl. Tohle je běh na v lepším případě středně dlouhou trať, což se mi bohužel nebo bohudík už netýká. No. Musí se to chopit i třicátníci. Vždycky to tak bylo v dějinách. Tak teď si a ty třicátníci ani nejsou. No. Jako na levici, jako vůdcové. Jako názorově ano, ale vůdcové, kteří by byli schopni nově organizovat, nově stanovit cíly, jak ty jsi říkal před hodinou, sformulovat novou strategii. My jim to nadiktovat nemůžeme. My budeme se jenom na něk dívat, tak říkal Masaryk. Budu se na vás dívat. Já nebo se nám diktuje. To si v podstatě odpověděl, co se týče levice, na otázku, který to tam psal, v podstatě Ondra z Prahy, něco podobného, že pane profesore, jak se může KSČM zpamatovat, když z komunistických ideí zbylo jen to jedno slovo v názvu strany a navíc i jen označení komunista je dnes mezi střední a zejména mladou generací vnímáno jako sprosté slovo. Můj odhad je, že KSČM definitivně opustila reálnou politickou scénu a v žádných z následujících voleb už neuspěje.
A že by paní soudružka Konečná strhávala masy, tomu nemůže věřit ani ten největší snílek. Zdravím a děkuji za odpověď, Ondra z Prahy. Takhle, ta evropská levice prožívá krizi, celá levice západu prožívá krizi autentičnosti, že to prostě ta radikální levice, ta prohrála se Sovětským svazem, že na věčné časy, ta liberální levice, ta se sama diskredituje, na to se ani nedá dívat, že. Ale to vůbec neplatí o zbytku světa. Tak, jak klesá význam západu, tak se musíme naučit vnímat i to levicové hnutí jinak. Podívej se na Brazílii. Ano, ano, tam to je na revoluci. Nová ministrině, jestli mě informace podvedly, nová ministrině pro vědu, výzkum, to není jako u nás, tady je to ta pravice radikálka, tam je to předsedkyně komunistické strany. A chci mluvit o Číně ani o Indii, ale ty jsou klíčové. Ty jsou klíčové pro charakter světa. A pak je tu spousta vědců, kteří dokáží už rozlišit emoce, které jsou oprávněně spojené s, já nevím, s tím, s procesy v Moskvě a tak dále, za Stalina, s realitou. Teď vyšla minulý rok vyšla knížka od Bregmana, jmenuje se Lidstvo, dějiny naděje. Překlad, teď nevím, z čeho, myslím, z holandštiny. A velmi zajímavá knížka, která mluví opak proti těm hobsovským koncepcím o špatném člověku, tvrdí, člověk je dobrý. A teď tam vysvětluje v dějinách, jak se ukazuje to dobro v člověku. Já s ním příliš nesouhlasím, ale je tam 15. kapitola v té knížce, je to tlustá jako hrum. A já ke svému úžasu jsem zjistil, že ten chlapík, který celou knížku nadává na Čínu a na Sovětský svaz, říká, že má-li mít lidstvo budoucnost, ta budoucnost se jmenuje komunismus. A zůstává zamedlený, protože on vnímá komunismus jako kolektivismus v podstatě. Musí lidé spolupracovat, musí se zbavit sobectví. A teď on tam vysvětluje, jak tahle samospráva by měla fungovat. Nemusíš tomu věřit. Mě jde o to, že tady máš příklad Evropana, který se přestane bát slov a vyjde mu z té slovní zásoby, že to komunální má svoji specifickou hodnotu. Ta příští generace v Česku může uvažovat stejným způsobem. Když přestane věřit těm šílenostem mainstreamu a bude se koukat na vlastní život a na život svých blízkých, tak taky si tu slovní zásobu upraví. Ale teďkom prostě to platí tak. Orwellovská slovní zásoba, máme tu to, co se smí říkat, a co se není vhodné říkat, no, tak to ale se překoná. Jste v období dystopie. No. Ano, ano. Tak mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím i vašeho hosta. A chtěl bych mít jenom takovou poznámku. Mluvilo se o Ústí nad Labem, kdy tam přijel pan Pavel a bylo tam asi 2000 lidí. Když vemu to, že na Nově tam měl svoji klaku určitě zaplacenou a volali tam Pavel na hrad, tak si myslím, že si tam svolal, protože pan Babiš měl nejvíc hlasů v Ústeckém kraji. Tak samozřejmě Pavel jel do Ústeckého kraje. Já jsem v Ústí nebyl, jsem z Chomutova, ale tohle to si myslím. Samozřejmě budu volit pana Babiše. Děkuji za spojení a přeju všech dobrý celému státu. Tak to jsme dva, kdo budeme volit Babiše, já taky. Ano, naslyšenou. Naslyšenou. Rozhodně nejsem proti, ale to tež platí dneska o Ostravě. Že? Tam bylo plný náměstí lidí. Přišli se podívat na Pavla, to ještě ale neznamená, že ho budou volit. I když já jsem přesvědčený, že když neudělá hrubou chybu Pavla, tak musí vyhrát.
že to je matematická zákonitost, platí. Já se toho taky bojím, ano. Tři. Tak tady máme další zajímavou SMS-ku. Dobrý večer. Pavel je napodrovaný panák. Vůbec to není typ chlapa bez vousů a v sukni by mohl tančit tu tyče. Nevolitelný. Pozdrav pro vás, píše Jitka. Tak to se nemůže říct. No, tak nelíbí se vám, rozumím tomu. Ale že by byl nevolitelný, no tak to první kolo vyhrál. Takže pro někoho volitelný je. Takže my musíme zjišťovat spíš, proč je volitelný pro tyhle lidi. Možná protože se ten vkus, pokud jde o chlapy, žen liší. My chlapy jsme asi odolnější vůči mužské kráse, takže my podle toho, jestli má fousy nebo nemá fousy, asi nebudeme. No, měli bychom hledat něco podstatnějšího při charakteristikách těch kandidátů. A to je problém téhle vole. Mají iracionální přídek, protože my o těch kandidátech víme strašně málo. A znova musím... A to patří bohužel k většině vole. Znova, Oskare, musím opakovat. U Pavla vůbec nevím, jak se zachová, kdežto u Babiše to předpokládám. Jeho pozitiva i negativa známe. A vždycky, aspoň pro mě, je přijatelnější volit někoho, o kom vím, jak se zachová, než volit někoho, o kom nevím vůbec nic. Kromě toho, co se na něj vyhrabalo, tak vůbec nic. Žádná vize, žádný program, vůbec nic o něm nevíme. Takže... Ano, tomu si rozumíme, to neznámý nás leká. Ano, přesně tak. To máme stejný názor. Tak dám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vysílající, poslouchající, tady Michal. Já bych chtěl reagovat na toho posluchače, který volal, že jsme hrozně ovlivněni tou propagandou, že jsme jako zmanipulováni. To je úplná hloupá výmluva, nic jiného to není. Protože on žije v omylu, že ta propaganda je nějaká profesionální. Není. Tak hloupá, debilní propaganda, jaká se teď vede, která má logické díry, které by prohlédlo pětiletý dítě, to je ostuda se tím nechat zmanipulovat. Jo? To je tak hloupá vymluva, že na to se fakt nedá přistoupit. A čili problém je národ, hloupej národ, který se nechce informovat. To je to. Jo? A pak jsme právě v té strašně absurdní situaci. Chválím pana Krejčího za to, že jako tohleto rozklíčoval potom posluchači a že pořád si tu linii správně drží logickou. Opravdu ty absurdity jsou strašné. Vemte si, že teď Havlerka a Sluníčkáři a podobní Frikulíni a Liptardi chtějí zvolit toho nejkovanějšího komunistu na místo prezidenta, jakého vůbec našli. Zatímco opozice k tomu obhajuje jednoho člena Aspen institutu před druhým členem Aspen institutu. No to by člověk nevymyslel. Kdyby mě tohle dali do filmu, tak to vypnu a řeknu si, to už ten scenárista přejen, ale to už se jako nedá věřit. Tak to je fakt šílenost. Žijem v absurdní době, která, pane Michale, vyžaduje absurdní činy. Já teda absurdní činy dělat nebudu, protože já to vidím tak, že bude-li v pondělí inaugurován agent Pávek, tak v úterý ráno jsme ve válce. A bude-li v pondělí inaugurován agent Babiš, tak do té války půjdeme až ve středu na oběd, protože on mezi tím si zařídí, jak nás ještě prodat přitom, aby z toho měl zisk. Jo? Takhle bych to viděl já. Tak zdravím všechny, zachraňte se, kdo můžete. Nashledanou. Nashledanou. Takhle nadějí je tentokrát Brusel. Naši do té války nepůjdou, protože nebudou mít zatím souhlas. Ani v pondělí, ani ve středu, naštěstí. A tady jednu věc přece máme třeba odlišit, když bude zvolený Pavel, tak Babišovci a levice budou prožívat depresi. Když bude zvolený Babiš, tak antibabišovci půjdou do ulic. A to nebude legrace. To je třeba vidět, že ta emoce na obou stranách má trošinku jinou podobu. Jinak děkuji za ten telefon před chvilkou, ale přece si myslím, že kolega je příliš racionální. Ta propaganda nemusí mít logiku.
Ta propaganda, tak jak je stavěná, je dána na přívalu tendenčních informací. Kdo si dneska vzpomene, že existovaly nějaké bílé přilby, které odhalovaly používání chemických zbraní v Sýrii. Dneska je nikdo nepotřeba, tak neexistují. Oni existovali už teď, tenkrát pravděpodobně. Ale ta propaganda nemusí vysvětlovat, že někam zmizeli. Teď už máme jiný příběh a zítra bude zase jiný příběh. Včera nám prezident Zelenský řekl, že neví, jestli ještě Putin žije, tak neví, s kým má jednat. Putin té době byl celý den v Petrohradě a byl vidět. Jo. Právě tak dneska byl vidět, jo, protože měl poradu s Roskosmercem a dohadovali se, jak pokračují práce na samostatné kosmické stanici. Ale to není důležité, že ten Zelenský neměl pravdu. Důležité je, že ty média to prodala, ta média to prodala a zítra prodají jiný příběh, který se hodí do té ideologické šablony. Tím nechci hájit Putina, jenom vysvětluji, že ta propaganda nemusí být racionální. Ona je emotivní, záměrně emotivní. A je to příběh za příběhem a když ten příběh se ukáže nepravdivý, tak se nevomlouváš, ale dáváš jiný příběh. Na tom je to postavené. Ano, to je taky pravda. Okamžitě se zapomene a začne se říkat jiný příběh. Je to tak. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, jen se zeptám. Takže jestli tomu dobře rozumím, ať budu volit jednoho nebo druhého, vždy je to cesta do pekel. Děkuji, Dagmar z Litomyšle. Není to cesta do pekel, to jsem rozhodně nechtěl říct. Ten význam prezidenta není tak velký. My máme ten tatičkovský komplex, který je naučený, ale popravdě řečeno, kdo zná trošku historii, parlament se taky tehdy za první republiky proti Masarykovi bouřil. Oni, ty poslanci nemají rádi někoho nad sebou. Takže to tež bude platit o médiích. Ty se budou trefovat do jakéhokoliv prezidenta, když se jim to vyplatí. A když trošinku uhne od žádané linie. Ten prezident zas toho tak moc nemůže v téhle zemi. V téhle chvíli bych řekl naštěstí. Naštěstí, ano, může, ano. Je to smůla, ale teď je to prostě naštěstí. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím, pane Kapale, zdravím i vašeho hosta, pana Krejčího, tady Eva z Moravy. A já jsem vám jenom chtěla říct, já teda nevím, jestli jste se o tom zmiňovali, ale mě totiž pár část toho pořadu utekla, ale chtěla jsem... Slyšíte mě? Ano, posloucháme pozorně, oba dva. Jo, já že tam jsem slyšela nějaké pištění, tak jsem si nebyla jistá. Jen jsem chtěla říct, že vlastně hodně lidí říká, že ten prezident nemá pravomoce, nemůže nic moc ovlivnit, ale já myslím, že jednu velice, a to hodně podle mého názoru důležitou pravomoc má, a sice v době, kdy začínají politické procesy, tak podle mého názoru hodně důležitou, a sice, že on jmenuje soudce, sice na návrh premiéra, ale jmenuje soudce. A myslím si, že proto je hodně důležité, kdo tam bude, protože pokud tam najmenuje soudce, kteří budou odmítat soudit lidi za to, kde něco řekli, nebo s prominutím plácu, jako pan Tušl, tak si myslím, že takový soudce tam potřebujeme. Tak jsem jenom chtěla tady toto vám říct. A já jsem teda taky chtěla volit teďka v druhém kole pana Babiše, ale nějak mě moje intuice taky na druhé straně říká, že možná bychom měli dát kavárně pražské to, co si žádá. Možná by potom se jim otevřeli oči a třeba by i splakali nad tím, koho chtěli. Neotevřeli. Neotevřeli by se jim oči. Těch otvíračů očí, otvírá del očí pro tu kavárnu, tady už byla celá přehršel. A oni jsou, já to tomu říkám, oni jsou zaťatí. Volič SPD, volič levice pochybuje, přemýšlí. Ale pražská kavárna, sluníčkáři a tihle ti, tak ti jsou zaťatí. Ti vůbec žádné argumenty neuznávají. A pokud oni nenávidí Babiše,
tak je to důvod, aby se ukázalo jim, že ne všichni se jich bojí. Tady to v podstatě je o tom, kdyby na Babiše tak neútočili, no tak by to bylo jedno. Ale tím, aspoň pro mě, že tak dlouhodobě nenávistně proti tomu Babiši útočí, tak tam něco musí být, o čem my ani nevíme, proč ho tak nenávidějí. A proto bych si přál, aby nevyhrál ten jejich nafoukaný, napomádovaný zelený mozek. No, já taky nechci pana Pavla, to jako taky říkám otevřeně, že když bohužel se pan Bašta nedostal do druhého kola, tak také bych byla raději, kdyby vyhrál pan Babiš. No, tak doufejme, že to tak dopadne. A jenom jsem se tak chtěla zeptat, co říkáte na to, teda, že ten prezident jmenuje soudce, což si myslím, že bude v této době hodně důležitý. Ano. Ale jinak nechci zdržovat, já položím, přeju vám krásný večer, všechno nejde v novém roce, to jsem se ještě s vámi nebavila v novém roce, vám i panu hostu, a budu poslouchat z rádia, ano? Díky, nashledanou, ano. Tak taky, nashledanou. Tak, Oskare. No, hezká připomínka, samozřejmě má kolegyně pravdu. Když říkáme, že má malé pravomoci, neříkáme, že nemá žádné pravomoci. I bankovní radu a tak dále, tak dále. Amnestie, bude dávat medaile, tohle milují prezidenti. Všichni tři to milovali, že? Rozdávání, vyznamení a medaily. A soudce to je samozřejmě třetí větev liberální demokracie. Bohužel, ale tolik soudů zase nemenuje, aby to zásadním způsobem ovlivnilo chování, řekněme, během tří let. To neovlivní. Ale kolegyně má pravdu, že to je důležité, to bezesporu. Ale nepochybuji o tom, že těhle dva kandidáti budou mít zásadní rozdíl, zásadní kádrové výhrady vůči některým kandidátům na soudce. Ano, taky si myslím. Jak se mezi nimi lišili. Že? Taky si myslím. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, pánové, mohu se zeptat váženého hosta, proč se také nespojila levice do koalice před parlamentní volbou? Děkuji za odpověď, Michal 62. No, tohle je klasická teze, protože se levice množí dělením. To je samý generál a málo podůstojníků. Dokud nebude nová sociální zkušenost, tyhle pokusy hraničí s marností. No, musí v téhle zemi proběhnout nějaká skutečná krize, žádný velký krize momentálně nejsme. Máme tu 300 tisíc nezaměstnaných, nějakých 1200 sebevražd, máme tu kolik? 62 až 100 tisíc bezdomovců, 4 miliony exekucí. Je to velký problém, hlavně těch lidí, kterých se to týká, ale ta střední vrstva v této zemi si žije pořád ještě dobře. Dokud nebude pocitovat nějaký sociální rizika, tak se nezačne organizovat levicově. To bohužel nejde. No. Jsou všichni, kteří jsou přirozeně levicoví, jsou v depresi a tváří se vtipně jako odesáci. No. Maskují se, bojí se. To, dokud nepřijde ta nová sociální zkušenost, tak se neobjeví odvaha a neobjeví se noví organizátoři. A teďka ta současná vláda a současný ministr vnitra a celá pětikoalice v podstatě dělá všechno možný i nemožný, aby znemožnila těm novým vůdcům, mladým, progresivním, statečným, aby se objevili, aby se vyprofilovali, protože ten připravovaný zákon v podstatě zničí veškerou opozici tím, že i názor, že vláda je špatná, bude moct být považován za rozvracení, ale ohrožení bezpečnosti republiky. To je přesně jako to bylo v 50. letech, kdy byl zákon o rozvracení republiky každého, kdo měl jiný názor než ten jediný povolený. Je to nový náhubkový zákon, že? A tady bude zajímavé, jak se zachová část poslanců ODSky, protože ty by to taky neměli strávit jako liberálové. A zajímavé bude, jak se zachová nový prezident. Tak, přesně tak. To zastavit nebude moc, ale tam poznáme, jaký je. U takových věcí, jako je náhubkový zákon.
Jinak ono, já vím, už je poslední telefonát, ať to nezdržuju. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač Jarda z Brna. Zdravím vás, pane Kapal, i vašeho hosta, jen tak krátce. Pojďte se, pana Babiše samozřejmě potřebovali dostat do tepláku a to se jim nepovedlo a to se jim ani nepovede. Jako, jo, jinak už tam dávno byl. Takže to je ta nenávist, jo, tady vyvolané takové ten hnus, jo, které se tady šíří. Takže pan Babiš, nahrad, jedině tak, až se z toho zblázní. To je všechno ode mě. Děkujeme. Tak, Oskare, ještě, aby si to komentoval. Ne, to je v pořádku, tohle bylo stanovisko, tam není co komentovat. Kolega má samozřejmě na to své stanovisko právo, ať volí Babiše. Já to jednak nevěřím, že vyhraje, ale stát se může cokoliv, znova opakuje, když udělá Pavel nějakou chybu, tak to vůbec nelze a pak se dožijeme nových překvapení. Tak a poslední otázku. Zdravím ještě k první volbě. Ten Sedora, to je ale blb. Jarda z Moravy. Já to jenom doplním. Sedora je předseda odboru. To je klasický levicový politik. A on podpořil pravicového liberálního politika. Je to, Oskare, vůbec myslitelné a normální? Středula nikdy nebyl levicový politik. To, že ho takhle označil a Miloš Zeman, ještě neznamená, že to v reálu je pravda. I odborářští vůdci bývají různí, všichni známe, že existují žluté odbory, žlutáští odboroví funkcionáři. No tak máme jedno taky takového. No. Já jsem právě... Jsem zvědavý, jestli to v té funkci přežije. Teď jsem to, já už jsem to říkal v pondělí, ve svém pořadu na dopisy posluchačů jsem taky prohlásil, že to potom, co provedl Sedula, takže by se měli odbory pochlapit a vypráskat ho z toho dobře placeného místa. Asi jo. Uvidíme. Je to zase nová sociální zkušenost. Ano, je. Uvidíme, kdo se bere odvahu to naformulovat a říct mu to a zorganizovat jeho odvolání. Tak, vážení přátelé, to byla poslední slova profesora Oskara Krejčího, protože nám uplynul čas. Oskare, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Poslední otázka, jakou knihu teď píšeš? Jinak mimochodem, já se domluvím a až bude po těch volbách, protože to je blázinec, já tady mám spoustu práce, tak bych se zastavil pro tu tvoji knížečku Válka a jenom dotaz, pracuješ na něčem novém? Pracuju, ale zatím je to tajemství. No to je jasný, ale pracuje. Tak se budeme těšit. Ano. Prosím vás na závěr úplně za nepropadat ani panice, ani depresi, zachovat klid. Byli jsme tu před prezidentem, budeme i po něm. Byli jsme tu před Rakouskem a budeme i po něm. A ono se traduje, že to řekl Havlíček Borovský a on to řekl Palacký. No, ale budeme zachovat klid. No, někteří z nás ne, my jsme starší, ale národ tu zůstává. Přesně tak. Takže ještě jednou díky a přeji, ať se ti práce daří a pozdravuj ženu. Děkuji, taky pozdravuj. A nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s profesorem Oskarem Krejčím. A jenom tady avizuji, že výjimečně je tady vysílání studia Beta i v pátek, a to s bezpečnostním expertem Janem Skalickým, který přednášel tento týden, takže byl zaneprázdněn a jediný den, který byl, tak byl právě pátek. Takže zítra od 19 hodin se budu bavit, budeme povídat s panem Janem Skalickým o bezpečnosti a budu rád o jeho přesnou analýzu, protože to je jeho parketa, onoho kroku generálního štábu Německé spolkové republiky o tom vyslání těch tanků, protože oni tím obešli nejenom vlastní Bundestag a ten generální štáb, ale obešli tím i svý spojence ve Spojených státech. Takže o tom si budu mimo jiné teda budu povídat i s panem Janem Skalickým. Ode mne je to všechno, já se s vámi pro dnešek loučím, přeji krásný zbytek večera
a zítra opět naslyšenou.